místě o 28 tisícin sekundy. To je to, co rozhoduje právě v Račicích na mistrovství světa. Na oficiálním webu www.kanoeracice.com, to je oficiální web mistrovství světa, reakce jednotlivých závodníků, stejně jako oficiální výsledky, jak už Dan zmiňoval, také fotografie, které jsou vždy potvrzujícím důkazem toho, jakým způsobem dopadla, jaká jízda. Teď tedy kategorie K2 muži na 200 metrů, čtvrté místo a ztráta 0,4. V tomhletom opravdu nekompromisním souboji závodníků, kteří byli za Českou republiku v souboji s tou absolutní světovou elitou, tedy Martin Seidl a Ondřej Bešický. Pohled na japonského kanoistu Takayuki Kokaiho ukazuje, že se musíme nadechnout, protože další barvy, které uvidíte, budou ty české barvy. Tady je Dan Drahokoupil, závodník, který pojede ve čtvrté lajně. Muž, který se narodil v roce 1991 a úspěchy zapisoval v elitní desítce už v roce 2013 na mistrovství světa. Sedmé místo právě na dvoustovce, nešlo konkrétně v tomto případě o štafetu. Půjdeme ale do dalších drah na jeho soupeře v pětce, Oleh Borovik, ukrajinský borec, který bude mít po své pravé ruce zdravícího v šestce jedoucího Uzbekistánce Vadima Menkova. Od toho rozhodně čekáme hodně. Jisu Choi, Korejec, který pojede v sedmičce, vypadá to, že je připravený, nabušený a hlavně dobře namotivovaný. Bosnu a Hercegovinu bude reprezentovat v osmé lajně Jasmin Klebič, závodník, který bude mít po pravé ruce potom už jen Aliho Drana Karnada Al-Daina, který bude uzavírat tuto skupinu, která se nám bude představovat v rámci finále B při mistrovství světa v rychlostní kanoistice roku 2017. Cené finále B v té velké konkurenci kategorie C1 muži poradí z první části závodu 200 metrů. Sledovat budeme stovku, ale viděli jsme i v předcházející kategorii, že poslední desítky metrů spolu rozhodují o tom, kteří závodníci skončí na prvním, druhém, třetím místě konkrétní kategorie. Jdeme do startu C1 mužů na 200 metrů. Čtvrtá lajna, český reprezentant Dan Drahokoupil, vedle něj Oleh Borovik po jeho pravé ruce a rozhodně sledujeme také šestku Vadim Menkov. To jsou borci, kteří by měli ukazovat svoji sílu. Český reprezentant se teď drží na dělené první, druhé pozici, tam je to hodně vyrovnané, jede vyrovnaně právě s Ukrajincem Olehem Borovikem, který se posunul na první příčku v tom průběžném pořadí, ale náskok je minimální. Teď se Ukrajinec trošku vzdaluje zbytku startovního pole, dobře jede sedmičce Korejec Jim Sung Choi, pokud mu nedojdou síly a nedokáže odrazit, útok Vadima Menkova půjde ale dolů. Český reprezentant se posouvá na dělenou druhou pozici, tuhle chvíli Dan Drahokoupil na dálku bojuje s Vadimem Menkovem o pozici číslo 2. Poslední záběry, které rozhodnou o tom, kdo si odnese druhou pozici ve finále B, si myslím, že půjdou ve prospěch českého reprezentanta. Dan Drahokoupil by měl být na druhé pozici. I tady si počkáme na oficiální potvrzení. Dan Drahokoupil, který teď děkuje za tu podporu. Byl to jeho druhý list na pádle ve finále B kategorie C1 muži na 200 metrů. Jel tam po pravé ruce společně se závodníkem, který pravděpodobně je jasným vítězem, a to můžeme už teď potvrdit, protože to byla dráha číslo 5 a Oleh Borovik. Počkáme si i tady na to, jestli vše bylo 100% pořádku, ale viděli jsme Ukrajince, který to rozjel a vyhrál ne o 10 centimetry, ale možná i dokonce o nějaký ten metr. Dan Drahokoupil a jeho pozice, v tuto chvíli můžeme vidět detailní studii pádlování českého 26-letého reprezentanta, který jezdí také výborně v kategorii C4, pojede ale také kategorii C2, to je kategorie se svým parťákem. Tady je ten dojezd na těsném druhém, třetím a čtvrtém místě. Dan Drahokoupil z pohledu kamer byl teď na druhé straně, to znamená ve čtvrté dráze, protože kamery snímají jako první devátou dráhu. Teď, co nám nabízely právě kamery České televize, kde závodníci i fanoušci České republice můžou vidět samozřejmě přenos jednotlivých jízd. Ukrajinec tuto chvíli první, za několik vteřin už výsledky na druhém, třetím a čtvrtém místě. Díky těmhle detailním záběrům také můžete porovnávat techniku jízdy jednotlivých závodníků. U této kategorie je to mimo jiné pohyb těla, to, jakým způsobem závodníci pracují s jednotlivými svalovými partiemi. Tohle je vítěz finále B kategorie C1 mužů na 200 metrů. Singlíř, který si vybojoval vítězství ve finále B, už může vydechnout a odškrtnout si splněný cíl pro dnešní den. Neprobil se do finále A, ale to na dvoustovce je skutečně extrémně náročné, zvlášť ohledem na to, jak minimální jsou tam rozdíly. Tohle je čekatel na druhou pozici, na potvrzení, která věříme, že brzo přijde. Daniel mentioned para canoist and we will talk about them in detail. Dan Drahokoupil potvrzen na druhé pozici ve finále B mistrovství světa.
rychlostní kánoistice v souboji singlířů na 200. Oleg Borovik na první pozici, Vradim